Dámy a pánové, vítám vás již podruhé v prostoru Mahenov památníku, místě, kde Jiří Mahen, brněnský spisovatel, dramatik, básník, ale také knihovník a ředitel městské knihovny, která dnes nese jméno, je to knihovna Jiřího Mahena, žil, tvořil, strávil svůj život. Scházíme se zde na druhém ročníku naší mezinárodní konference, multioborové konference, která je věnována výzkumu okultismu a alternativních náboženských směrů. Poprosím, aby ti, co si pouští simultánní stream, aby to prosím vypli. A předávám, mé jméno Jan Ševčík, jsem svolavatel této konference a vedle mě stojí další z hlavních organizátorů, Ondřej Varadě, stejně jako já historik, který bude tento úvod tlumočit do angličtiny. So, ladies and gentlemen, we would like to welcome you here already for the second time in our international multi-subject conference, the Tea at Mefistos, which is taking place for the second time already here at the Mahen Memorial, which incidentally is the place where Jiří Mahen, a Czech script player, writer, author, poet, and artist lived and created his works. And also we are being guests of the Jiří Mahen Library, which is a web of public libraries that bear the author's name. V tomto okamžiku musíme poděkovat knihovně Jiřího Mahena za to, že nám poskytla tyto úžasné prostory. And we would like to thank the Jiří Mahen Library for letting us, for the second time already, to use these magnificent venues for our conference. We are very thankful. Které jsou nejen magické, disponují úžasnou atmosférou, ale také jsou součástí historie našeho města. And this building is not only unique in its visage and in its atmosphere, but is also an important part of the history of our city. A na historii našeho města i tohoto místa ukazuje i nový název, který naše konference má. Jak si někteří z vás pamatují, loňský první ročník probíhal ještě pod kolektivním označením Šťastná hodina. Letos pokračujeme již jako zcela nezávislá konference pod názvem Mefista. And this is also the title of our conference that refers to the history of this place and of this city. As you might know, the last year we were carrying this conference out under the umbrella of the Happy Hour conference. But this year we are in a way starting our all new tradition as a completely independent line of conferences titled Tea at Mefistos. A když jsme se zamýšleli nad tím, jaký název pro naši konferenci zvolit, zvolili jsme název Čaj u Mefista. A to z toho prostého důvodu, že název Mefisto odkazuje na drama, které napsal a režíroval právě Jiří Mahen, který v těchto prostorách žil. A čaj jsme zvolili jednoduše proto, že mezi námi spoustu milovníků dobrého čaje a spoustu dobrého čaje bude k dispozici i na naší konferenci. The title has been chosen because the character of Mephisto and also the title Mephisto is a play that Jiří Mahen has authored and directed back in his day. And considering the tea part, well, in the organizational team there are numerous lovers of good tea, and also it is a tradition that a lot of good tea and tea ceremonies are part of our conference. So Tea at Mefistos, there you have it. Vedle knihovny patří velké díky taky vám všem, kteří jste na naší konferenci přišli, ať už jako diváci nebo jako přednášející. A to z toho prostého důvodu, a samozřejmě, mám bych zapomněl, díky patří i všem lidem, kteří nás sledují nyní v přímém přenosu, protože naše konference, ta oficiální část se přenáší na internet a každý, ať
už u nás či zahraničí, může naší konferenci sledovat. Vám všem patří také velké díky, že jste se k naší konferenci přidali. And we would also like to thank all of you who joined our conference and participate either as spectators or as lecturers. And also we would like to thank all our viewers on the stream, because this conference is live streamed via YouTube on the internet, so it can also be watched there. Thank you. A děkujeme vám především protože naše konference nevznikla jen jako místo, kde bychom si navzájem představili svoje výzkumy, své objevy, své poznatky, ale jedním z hlavních účelů, tím důvodem, proč jsme s ní vlastně přišli, bylo, že na té naší scéně, ať už vědecké nebo praktické, se málo kdo zná. Je zde spoustu jednotlivců, spoustu skupin, bohužel málo kdo spolu komunikuje, málo kdo se s tím pozná, málo kdo s tím spolupracuje. Když se tady sedíme v takovém množství, máme šanci se poznat, navázat nová přátelství, navázat nové spolupráce a posunout zase tu naší scénu, tu naší komunitu trošičku někam dále. Well, one of the other reasons why we decided to found this tradition of annual conferences is also that the scene, either academical or practical, so to say, is quite atomized, and not many people know each other or cooperate or collaborate with each other on a regular basis. There's a lot of individual practitioners or individual scholars, and we found it a big shame that the knowledge and the findings are not being shared. So this is perhaps the main reason to put this conference together already for the second time, for us to be able to share the knowledge, to exchange our findings and exchange our experiences, and bring the community to yet another level. Takto se na loňském ročníku seznámili kolegové ze Slovenska, kteří následně založili Institut pro výzkum slovenského ezoterisma a nyní se podílejí na naší konferenci. For example, the product of the last year's conference has been the customization of our colleagues from Slovakia, which resulted in founding the Institute for the Research of Slovak Esotericism. And our Slovak colleagues are here again this year and will present the activities of the institute and their findings. Tedy díky za vaši účast. Čekají nás 3, potažmo 4 dny přednášek, ale i bohatého kulturního a doprovodného programu, výstav, koncertů, možností posedět si u kytary a heligonky, čili bude spoustu času, jak se navzájem poznat. So once again, thank you for coming. We have 3 or 4 days of conference before us, which will be made not only by lectures, but also there will be a rich cultural program, there will be exhibitions, there will be concerts and music, and of course a lot of time to get to know each other and sit around for a while and exchange experience and just have a talk. A abychom takto velkou akci mohli uspořádat, muselo se na ní podílet velké množství lidí, ať už jednotlivců, organizátorů nebo zástupců různých zapojených organizací. A proto bych vám rád představil hlavní organizátory dnešní konference a zároveň lidi, na které se můžete obracet se svými otázkami, potřebami, problémy. Prosím, aby naši organizátoři přistoupili na pódium. Yes, and also the conference of this size would not be possible without a certain amount of people putting it together and collaborating. So we are now presenting you the staff of this year's conference, who also make up the people that you can ask questions, or the people that you can come to should a problem arise, for example.
nás vidíte tedy všechny nastoupené a aniž bychom nějak podrobněji představovali, nebo na to není čas, tak jenom nechám krátce prokolovat mikrofon, aby každý řekl svoje jméno, abyste viděli, na koho se ještě obracet. Předávám. Dobrý den, jmenuji Petr Soukup a já mám podcastu Takren, o tom na chvilku slyšíte. Mé jméno je Šárka. Dobře. Mé jméno je Šárka, jsem tady jako pomocný organizátor, takže se taky můžete obrátit, kdyby byla z něčeho potřeba. Já jsem Veronika Šulcová, dělám budou a jinak s manželem tam se vás zavává ještě, tak jsme tady zdravotníci, takže kdyby někomu bylo špatně, tak přijďte říct. Já jsem Markéta, vedu tady hlavně moderátorský tým, ale samozřejmě, kdybyste potřebovali cokoliv dalšího, tak za mnou můžete přijít. Buď vám pomůžu váš problém řešit, nebo vás odkážu na někoho, kdo k tomu bude kvalifikovanější než já. Mé jméno je Olga Číková a jednou nohou jsem zde za knihovnu Jiřího Bahena a druhou nohou hájím červeno-bílou univerzity v Pardubicích. Dobrý večer, já jsem Pavla Rakoušová, mám tady na starosti především koordinaci vystoupení v rámci doprovodného programu. Případně, kdyby byly nějaké technické potíže, tak můžete se obracet na mě. Já jsem Jana Gerstnerová a já jsem tady jedna z těch, co se stará o jídlo, takže kdybyste dal někdo hlad a něco vám chybělo, tak Dobrý večer, já jsem Inga Šana a šéfuju jedničce a celému gastru. My name is Inka and I'm about gastro team here, so if you're hungry just tell me and well, maybe I will do something about it. Tak, dobrý den, moje jméno je Tomáš Kubisa, já jsem teda jeden zo zmíněných slovenských spoluorganizátorov, som etnolog a religionista a takisto aj zmienený zakladateľ Inštitútu pre výskum slovenského ezoterizmu a som teda jedním z pomocných organizátorů. No a já jsem Ondřej Baraďa a mým hlavním úkolem tady je mezinárodní komunikace a tlumočení. V rychlosti jenom zmíním, že když budou probíhat české přednášky, tak dole v místnosti budu sedět vlastně s zahraničními hosty a tlumočit jim, ale samozřejmě se může připojit každý, komu by tady nebylo příliš vedro, nebo by na něho bylo příliš plno. A naopak, když budou probíhat zahraniční přednášky, tak budu tlumočit do češtiny, což znamená, že kdo by chtěl, tak se potom na ten zahraniční blok, až přijde, můžete shromáždit opět dole, tam, kde je ta obrazovka, a já povedu ten český překlad. Now also briefly summarize what we have heard in English, and that is if you had any issues or questions, primarily it is job of me and Tomáš Kubisa to accommodate your needs, so feel free to address either of us. And also Veronica over here and her husband are the medical core of our conference. So should there be any kind of problem in that respect, please do contact them. They are proficient in English and they will sure help you. So that's probably all from the staff. Thank you. Toto je tedy náš organizační tým. Já děkuji všem účastníkům, můžete se posadit. Jak jsem avizoval, bylo to velice stručné představení v rámci časové úspory, nicméně pokud by vás kohokoliv zajímalo o nás více, kdykoliv během večera i dalších dnů nás zastavte a velice rádi s vámi pobavíme. Yeah, so that was a brief introduction, but should you be interested in any of our field of expertise or our focus, of course you can stop by any of us during this weekend and just have a talk. All of us are proficient in English to some degree, so that will be possible. Ještě několik základních organizačních poznámek. Zřejmě všichni víte, ale kdyby to někdo nevěděl, záchod se nachází v přízemí u hlavního vstupu. Kdo potřebujete kouřit, prosím, kuřte na zahradě před památníkem, ne v jeho prostorách. Also some technical info for those who might not yet have found out. The toilet is on the ground floor, right behind,
in the corridor where the entrance is, and also concerning smoking. Smoking is prohibited within the building, so please do, if you can, and you have to anyway, just go outside of the building. There is a tent set up in the garden. Should there be some perspiration, because we are expecting a spot of rain during the weekend. So should that be the issue, the tent is there for your needs, and there's even a bench. Ještě dodám, jak již bylo řečeno, pokud bude jakékoliv zdravotní problémy, máme tady zdravotníky, prosím, obracejte se na ně. Zároveň pokud máte nějaké stravovací omezení, jsme na to připraveni, výdele s tím počítáme, ale pokud si nejste jistí, nebojte se obrátit na naše organizátory, poradíme a pomůžeme. We have already introduced our medical core, so with all issues of this sort you can address them, of course. Also, should you have any special dietary needs, we have counted with most of them, and you have labels on the foods concerning the possible allergens or lack thereof, and also whether it is vegetarian, vegan, gluten-free. But should you not be sure, you can ask, of course, any of the organizers, or principally Me. Shanna and her team, and they will answer all your questions and perhaps more. Not all, but most of them. Is this poisonous? Děkuji a pokud není v půlslověka nějaká organizační otázka, tak přistoupíme k další části našeho úvodního programu, a to jsou zdravice. Vážené dámy, vážení pánové, byl jsem požádán, abych k vašemu pracovnímu shromáždění pronesl pozdrav. S pocitem hluboké cti tak rád činím. Současně mám radost, že kardinální problém našeho oboru, cituji, jak skutečná je naše skutečnost, se v našem diskurzu legitimně posunul k teorii alternativních světů. A dovoluje nám tak opět legitimně nahlížet do zrušující dimenze dnešního ezoterního transcendentalismu. Dovolte mi, abych vám na závěr popsal mnoho nevšedních osobních zážitků a odborných úspěchů. Domluvili jsme se, že z časových důvodů nebudeme podrobněji představovat jednotlivé zapojené organizace, ale zmíníme jenom heslově. Z těch organizací, které jsou zapojeny, zmíníme jednak opět knihovnu Jiřího Mahena, která nám umožnila organizovat naši konferenci v tomto prostoru. Dále zmíníme síť, za kterou tady jsem já. Jedná se o volné sdružení vědců a praktiků, kteří se zabývají výzkumem okultismu a alternativních náboženských směrů, vzniklé za účelem vzájemné komunikace a vyměňování si zkušeností a organizování vzájemné spolupráce. Dále jsou ze zapojených organizací zmíníme sdružení Historie Europána, především doktorantské sdružení historiků, za které je tady Ondřej Varaďa. Dále zmíníme cestu čaje, čajovnu a obchod s čajem, která se opakovaně podílí na organizaci naší konference a zajišťuje nám právě naše skvělé čaje a gastrovybavení. Dále zmíníme již opět jednou zmíněný Institut pro výzkum slovenského ezoterisma, za který tady kolega Kuby, který je zapojen našich příprav naší konference a vznikl na loňském ročníku konference. A v neposlední řadě zmíníme podcast Tekutá krajina, za kterou je tady kolega Soukup. Ale tam se zapomněl jsem na někoho zapojeného? Kromě mě na nikoho, protože já už nevím, co se začal. Takže budeš mi to muset volat. A pokud jsme tedy zmiňovali naše čajovníky, zmíníme jako neposledního nakonec pivovar ve Stráži nad Nežárkou, městě, kde na konci 19. století baron Evanhardy začínal s obnovou českého okultismu, o kterém dnes mluvíme jako novodobý český okultismus. Zde založený pivovar začal na jeho památku vařit pivo Evanhardy, pivo Baron,
a věnoval na podporu naší konference jeden soudek, který mohou účastníci naší konference ochutnat. Well, that was a long one, so I will need some, I will need some reminders during the way. But since we are running a bit short on time, we decided to only present our collaborating organizations briefly. So, of course, we have already mentioned the Jiří Mahen Library that has enabled us to once again use these magnificent venues for our conference. Secondly, we need to mention the network, in Czech síť, which is a informal organization that came from the last year's conference, and it is a network indeed for sharing and cooperating between either practitioners or scholars in the topic of esotericism, occult, and hermetism. Also, we would like to mention Historia Europeana, which is a PhD student organization at the Institute of History of the Faculty of Arts of the Masaryk University, and is also collaborating on the organization of this conference. Also, there is the Way of the Tea, which is a group of tea enthusiasts that will lead you through the tea rituals during this conference, and are also supplying us with some magnificent teas. And also, there is the our cordial sponsor, the brewery in Stráž nad Nežárkou, which is incidentally also the place where Baron Leonardi has worked and in a way resurrected what we now call modern esotericism. The brewery has honored Leonardi by brewing, amongst others, beer titled Baron, and also sporting the kind of a pop art portrait of Leonardi, and has supplied us with a keg of beer that you are all either drinking at the moment or will be able to drink during this evening, so we'll also like to thank them. We would also like to thank the Institute for Research of Slovak Esotericism, which has heavily contributed to putting this conference together, and also the Šťastná hodina brand of conferences that we have teamed up last year and that have helped us to start this own independent series of conferences here in Brno. Thank you. A protože Petr Soukup z podcastu Šťastná hodina zde není pouze jako... Pardon. Tekutá krajina zde není pouze jako spoluorganizátor, ale i jako dokumentarista, tak ho pozvu na pódium, aby řekl pár vět o dokumentu, který z naší konferenci vznikne. Než sem přijde, tak ještě dodám, že streamování probíhá pouze v tomto úvodu a na jednotlivých přednáškách. To znamená, jakmile skončí oficiální část programu, tak se přenos vypíná. Also, we would like to introduce Petr Soukup, who is the author of podcast Tekutá krajina, which focuses on the, amongst other things, on the occult and the occult teachings, and will be recording or asking questions throughout this conference. So I will give him the stage in a second, but for the last technical info, the live stream via YouTube only runs through this formal opening and the individual lectures, meaning that you do not have to be afraid in the breaks or after the official program has ended. There will be no further streaming. Thank you. Dobrý, dámy a pánové, jmenuji Petr Soukup ještě jednou, jsem tady za Tekutou krajinu, ten podcast.
Minulý rok jsem tady byl taky a vlastně vznikla tady takový drobný projekt rozhlasového dokumentu z loňského ročníku pod názvem Šťastná hodina. Je to vlastně formát ankety, který je stvořen tím, že tak nějak obejdu účastníky konference a posluchače a tak zeptám se na pár otázek, jak se vám tady líbí, co vás zaujalo, co jste se naučili, takové jako jednoduché, odlehčené otázky a potom se vlastně výsledkem by eventuálně bylo, ale z loňského roku to také bylo, takže vznikl vlastně drobný dokument, který vznikl z těchto výpovědí, které se postávaly za sebe. A budu používat tento rekordér, jenom v kapse, vypadá takhle jako roztomilé, takové věci, to je hrozivého. I ta anketa bude taková jakoby odlehčená záležitost, takový hezký projekt. Dohodli jsme se na tom s organizátory. So Peter has already been here last year and has conducted a poll of sorts that was then cut together to make a kind of broadcast or like radio documentary. So he will also be at the conference. This year, the last year's document was called Šťastná hodina, and this conference should lead to another such document. So Peter, throughout the conference, at the coffee breaks or during the program, will be carrying out a bit of a poll. It is a very not informal one. He will be asking about what you found interesting, what have you learned, what do you think about the conference so far. It will be just short question, short answers, nothing too formal, and he will be using the furry machine that he has shown you just a few moments ago. It doesn't bite, and another such document shall be created from the responses from this conference. So there's that. Děkuji vám. Takže kdybych za vámi přišel, ptal se na nějakou otázku, tak se nelekejte, nemusíte mi říkat vůbec nic. Děkuji. And of course, you are not obliged to answer if you don't feel like, and it's purely a voluntary collaboration. So that's up to you. Kdybyste chtěli vědět, jaká atmosféra tady byla loni, můžete se podívat na tekutou krajinu na dokument ze Šťastné hodiny. And if you wanted to know the atmosphere of the last year's conference, you can see the document from the last year at the site of the podcast TikTok Arena. Thank you very much. Jenom dodám, že je ke zhlédnutí na našich stránkách naší konference. And the document is also at the on the web pages of this year's conference, so you can also find it there.